Ne? Já ti pomáhat. No co tady jde jako? Ale to... Proč to vydal? Jsi měl vytáhnout, ne? Musíš to vynést nahoru po těch schodech, ale. Proč? Protože je to takhle to... Jak to mám vyníst? Neboj, takhle. Jako takhle. No, ne, takhle. To stačí takhle, no a věc. Neděba to. Pojď. Ty vole. Ne, takhle. Ježíš, to takhle. Přesně mi to vypohoď. To blázni. Blázni, to už jako... Tak bys si rodýchala do 30, ty to bude ještě hůř. Ty vada. Máš tu zplacenou hrobku. Děkuju. Ten zbytek dolů, to je na ošanek.